Ahoj, tady je Honza, vítám vás u dalšího videa, ve kterém si budeme ukazovat významné akupresurní body na dráze ledvin. Postupně si ukážeme body na všech drahách. Jedná se z mého pohledu o body, které se dají využít v případě, že nemůžeme podstoupit celé terapeutické sezení. Jsou snadno přístupné a můžeme je stimulovat sami. V případě stimulace těchto bodů při specifických potížích je však mít nutné na paměti, že se nejedná o kouzelnou hůlku a může to nějaký čas trvat, než se obtíže odstraní. V každém případě bod vždy stlačte nebo masírujte do příjemné bolesti po dobu několika sekund a na stejnou dobu potom bod uvolněte. Tak to, to opakujte po dobu několika minut. Jako první si ukážeme bod číslo 1. Najdeme ho na chodidle na obou nohách pod svalovým valem mezi druhou a třetí nártní kůstkou. Nachází se zhruba ve třetině vzdálenosti mezi vrcholem svalového valu a patou. Tento bod odvádí přebytek energie z hlavy, sklidňuje psychiku. Lze jej tedy s výhodou využít při bolestech hlavy, epilepsii, úzkostech, nespavosti, vysokém krevním tlaku, využívá se také jako bod první pomoci v případě bezvědomí. Dalším bodem bude bod číslo 3, najdeme ho v jamce mezi vnitřním kotníkem a achilovou šlachou na úrovni nejvyššího vrcholu kotníku. Tento bod pomáhá tonizovat ledviny, posiluje spodek zad, lze ho využít v případě chronické únavy, tinitu, při problémech s močopohlavním systémem nebo v případě chronických bolestí zad. Posledním bodem, který si ukážeme, bude bod číslo 27. Najdeme ho dva cuny od středu hrudní kosti v jamce pod klíční kostí. Dva cuny znamená šířka tří prstů od středu hrudní kosti. Tento bod pomáhá uvolňovat hrudník a krk, zmírňuje stoupající či a pomáhá harmonizovat žaludek. Lze ho využít v případě astmatu, kašle nebo nemožnosti se dodechnout. Pokud se vám video líbilo a rádi byste se dozvěděli více o tom, co pro sebe sami můžete udělat, Přihlaste se k odběru dalších videí nebo naštivte některý ze seminářů, které pravidelně pořádám. Mějte se hezky.